Měla by být odveta s Bendou. Měla by, ale ne hned, ne hned. Ne hned. Až se uzdravím, jak se říká, jak se uzdravím, a to bude zanedlouho budu fit, začnu zase znovu trénovat pořádně, tak počítám, že bude odveta. Jo, dostal jsem jako taška, a jo, máš pravdu, dostal jsem. Ale já to vrátím zpátky, to se neboj. Já budu taky takový agresivní, nepřirozený a jak se říká, takový švindlíc, jak on, když se řekl lokty z vrchu dolů se nesmíjou, tak on je tam použil. A to je jedno, to je jedno. Tohle mu vrátím, jestli se mi to povede, tak tomu to vrátím, a věřím tomu, že jo. A co se týče boxu, na boxu jsem dobrý. Jo, neříkám MMA, v boxu jsem dobrý.